Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto 11. multiplayer let's play. Já jsem Luke Víry, po mé levé Minecraftí ruce je Berťas. Starec. A po mojí pravé Minecraftí ruce je Teorie. Čau. A my se vrhneme do dalšího dílu. V tomto díle bychom se mohli podívat na nějaký začátky Pumpkin lomeno Melon Farmy a jsme tady začali kopat, bude to nový sklad. Jelikož ta naše dírka, co dírka, ten náš výklenek, to není sklad samozřejmě, to je kašlající teorie. To je prostě provizorium. Kašlající teorie ve výklenku. Přesně tak. Já začnu kopat už asi tu farmu. No, třeba. Na farmu. Jo, tak já vykopu ten sklad, no. OK. A já mezi tím připravím pistony a podobné kravinky. Takže, hej, komu tam faká ten Skype? Já, sorry. No ne, sorry. Ne, sorry, to je Skype. 20 tisíc. Takže, vezmeme si nějaký redstone, jo, my už tady máme, aha, docela. Hej, víš, na co jsem si šel? Ne. No ne, pochlup se. Že nemáme stejký pistony? Tak zajdeš na slimy? Máme 39 slimy, dobře, to se ještě dá, budíš. Takže my dokonce máme i pistony vyrobené, vůbec nevím od kdy, tak dobře, takže máme 39 styky pistonů, což znamená, že když to bude 9, ne, 8 dlouhé, takže by 16, můžeme udělat dvě farmy, jakoby. No to ne. Jakoby. Bude jedna velká, no. No. Nebo ji udějte na dvě patry. No, nebo. Nebo. No, takže bude jedna dvoupetrová zatím. Spíš jsem pro to, aby byla fakt jakože obří jedna. Jo. To je právě pičtěji. A jinak možná se v brzké době bychom mohli vrhnout na to rozdělování těch krav, ne? Krav? Jo. No, taky možná někdy. To by taky bylo zajímavé. Teda to taky bude zajímavé. Samozřejmě se inspirujeme nápady našich známých let's playerů. Takže... Přesně tak. Krásný. Možná časem vymyslíme něco vlastního a budeme ještě víc slavní než teď, ale... Třeba stříkající vodu. Jo. Ty jsi narazil na kejvku nebo to kopeš? Ne, to jsem vykopal. Aha, co vykopal? No, dobré. Toto se může taky skopat. Nechcete mi dodat nějaký enchantný krum? No. Právě za ním, tak si enchantní nějaký ten železný. To já mám unbreaking, no tady mám... Jo, jenom že já mám druhý level. Unbreaking, to je mi docela na nic, já bych potřeboval spíš efficiency. Však tam máš efficiency. No tak řeknu. Ne, počkej, jsi mu dal ten diamantový efficiency, unbreaking, seal touch a nevím, ne, co jsme... Ne, fortune 1. Tak to je v pohodě. Hejda, hnedka další bude. Rozkompem pár mramorů a hnedka další. No víš. Proč to dělám 3 široké, když to bude 2 široké, nevíš to někdo? Jsi byl vždycky jiný, Luke. Já vím. Jak to bude vysoké? Dáme to 4? No tak jako, když to bude na dvě patra, tak... Počkej, tak si chceš dělat tu dvoupatrovou. No ty chceš dělat dvoupatrovou. Já jsem říkal spíš jednu velkou a epickou. No tak jako, mě to chceš dělat na extra dozadu? No. Tam bude hraní s restaurantem strašně. No dejť. Já bych to spíš udělal na patra. Na to hraní s restaurantem se vyloženě těším. No, tak to uděláme dvoupatrové a bude to jednodušší. Tak to si můžeš, víš, co? To si můžu vykopat dvě patra, já vím. Ne. Tak nějak. BTV, proč to děláme tak široké strašně? Nevíte někdo? A proč si třeba nezačal hnedka od kraje? No, protože to bude 8 tam a 8 tam. To bude jedna velká místnost, chápeš? A tam budou ty farmy. Let's get retarded, ha? Ne. Co? Nechápu tě. OK, nějak si to vykopej. Já půjdu dělat... Co jsme to ještě chtěli dělat? Jo, ten sklad. Ty brďo, já nevidím nakonec. Alberte, rozsvít. No. Občas bys mohl rožnout. Půjď mi no. Na... Drt. Fajn. Co jsem to chtěl? Shooter jsem chtěl? Ne, nechtěl. Si, no, já vás pro jistotu trošku stěším, protože si vůbec nejsem jistý tím, jestli jdete slyšet stejně jako já nebo ne. No, takže zase nebudem slyšet vůbec pro jistotu. Ne, protože já vás ve sluchátkách furt slyším, takže budete slyšet.
Jo, a teďka jsem slyšel ozvěnu. Já taky, ale už je to v pohodě. Já jsem chtěl udělat truhly. No, tak to si teda uděláš hodně truhly. Však v pohodě. Budem truhly udělám já. Ne, i ty to ještě není ani vykopané. No však ty kopej. Takže kolik jich chceš dělat třeba? No tak já jsem u sebe na singlu použil 64 a ještě jsem přidával další, a to mám malý. Hej, to chci ještě. Prostě jich bude hrozně moc. A hej, Luke, první stejně musí dát osvětlení. No, čekaj. No já nebo bych na to nezapomněl. V pohodě. No a z čeho budeme teda dělat ty sloupy? Pardon. Jaké sloupy? Tož mezi těma truhlama. Jež ta hlína tady všude. Jakože to, co jsem teďka vykopal. A nechcete to udělat dřevěné? Ten sklad? Bude strašně moc dřeva. Co? Takže by bylo strašně moc dřeva. Teď máme luxusní tady farmu. Luxusní, mám luxusnější. No jo, ale tak jako možná už zbytečně moc. No, hodně zbytečně moc. Jak zbytečně moc? 5 takových dřeva produkce, to není moc. Jak kdo neviděl, určitě se podívejte na 13. a začátek 15. single player let's play. A já tady pobíhám a nevím, co nedělat. Truhly mám, jo, jak jsme na tom s tím, aha, toho glowstone taky nemám nějaký extra moc. No ryč. Takže si určitě budeme muset třeba za kamerou zajít na něco. Neumím rozdělovat, takhle, tak. Ještě mi to vyjde, máme 45, takže když dám do každého chlívku 2, řekněme. Chlívku? To je chlívku na dvojbedny. No ryč. Ej, to jsem skopal, protože jsem přemýšlel, co tam bude. Chápuš, Alberte? Já si budu to skopu tebe. A co budeš dávat tam dozadu? Tam dozadu. Tož tady, kde jsi to teďka vykopal? No, s tou. Jo. A ne, tak to osvětlení bude za těma truhlama, ne? No však jo. No ty, no, ale to nebude po celém, ne? To by bylo se strašně moc glowstone. To by bylo úplně brutálně moc glowstone. Do každého chlípku 4. To tam spíš hodit jeden nebo dva maximálně. No však já dám nahoru a dolů třeba. Ne. Tož normálně to hoď třeba dolů a nějak na prostředek. Kde si? Jo takhle. Spíš bych to hodil takhle. Jakože šup šup. No dobře. Takže tak. Vše je dobře, ujednáno. Ujednáno. Spokojený? Co? Spokojený. Já? Jo, už nadmíru. Já si myslím. Tož nadmíru, no. To jako já se nesním za to, že jsem Moravák. Tož tak já taky ne. Tožba. A kdo jo? Tož ba chlapí, to teďka to ovládá na tom craftconu. Teda pokud tam vůbec pojedeme. Asi tak, pokud... Ej, kdo má soktač? Ale v truhle, že? Nobody. Knows. Nobody knows. Co, kdo má nos? Počkej. Okay. No. Malá rada, radši do té Ameriky fakt ne. Že nobody knows, co, kdo má nos? Však nos je nos. Tak co velíš? Vůbec nevíš. Jako nikdo nos. No, samozřejmě, nikdo nemá nos, to je logické. Jo. Bravo. Word of Voldemort. Co? To? Hej. Nikdo nemá nos, svět Voldemorta. Aha, tak jo. Že? Dobře. Jste říká... Ne, dobrý. Jsem pocit, že jste se vyměnili. Tak trošku. Tak to bude hrubě velká místnost. Sakra. Víte, co jsem si začal zpívat? Ne. Jo. Bohužel, na to mám špatné vzpomínky, takže jsem to vytěsnil ze své mysli. A když jsem to viděl hrát kýbla, tak... Ne, zdraví si challenge už byly, to už nemusí být znovu. Upřímně, že no, toho bych ani nezdravil. Co? Nic, radši nic, to vypípám celé teďka. Jste v podstatě nic neslyšeli, už nevíte, co jste slyšeli. No, já jsem to nepobral teďka. No však ty nikdy nepobíráš, ani neposloucháš.
Ne, já jsem teďka soustředil na to kopání, protože tady byla taková nebezpečná Ne, část. jasné, jasné. Já teda ty sloupy budou z toho, nebo z toho? Ze dřeva, chlapí. Hej, tam mané. Když dáme ty craftbedny na ten strop. No, tak bude jenom dřevěný strop a co jako. No a ještě do toho dřevěno ty sloup, to bude tak A krásné. ouky, teda ty, no jednak ouky a jakože Okidoki. zpracované nebo nespracované. Jakože ty sloupy? No. Zpracované. No, nuda. Jak nuda. Já bych to udělal třeba Bude z... to jednodušší a je to krásné. Já bych to udělal z břízy. Proč? Proč ne? Tak Já to... bříza se hodí určitě těm truhlám. Co víš? No, hodí se mi těm truhlám. Pro je hrozně světlé a truhly jsou dost malé. To skopat? Dobře, skopu to. Co to je? Unbreaking. Tak jsem to tady vesele dál a můžete se vesele skopat. Má to někdo dobrou nějakou lopatu? Ne. Ne, právě si dělám. Tak jestli tě baví kopat hlínu, tak tady je fakt masivní zdroj. Jo, ty máš tu hlínu hrát vlastně. Co? Jo. Fakt? Bert má rád hlínu přece. To nevím ani. Ej, ej, pojďte někdo sem. Tak moje hlíněné schody. Jo, vlastně. Ty ti nemůžu vypadnout z mysli. Ne, no. Hej, hej. To je divné, ale... Takže? Já nevím, no, to že chceš, ale... Teorii, pojď sem. No, teď už jdu. Radši sem nechoď. Ježišmarja, co to je za místnostku? Tady budou ty farmy. A na druhé straně taky. Jak to mi došlo? Ne. A které je opracované? Světlé nebo tmavé, nebo střední, nebo extra Tohle, růžové? tohle, extra růžové. Které jde? No to dál, to dál, to dál. Jak dál? Nejmusí Dál to být od tebe všude nebo ta ode mě? hlína, ty, to je úplně... I když ta bříza vypadá hrubě, že? Docela. Jakože nespracovaná. No, Jo, takže. ale než to celé obskládáme, tož to bude, no, to bude záhul. Takže. Takže zpracované tohle. Které? Toto? Kvak. Dobře. Kvak. Kvak. Vak. To zase Papapapane. bude kopání. No, tak jako tady je to docela šílené. Ne, no. Taky nevím Vem si proč. lopatu a naklusej. Taky nevím proč bydlíme pod zemí. Já bydlím třeba polovičně nad zemí. V No, Sejmu. tak to mu... No, my taky v podstatě věží. Jo, na ta věž, ta je strašně, strašně nad zemí, no. Ta věž je v podstatě už pod zemí. Kde jsem to přišel? Jsem uviděl pod zemí. Co mi léž? Se mi bagnula a šla pod zem. Aha. Jako to by se tak většinou, když to bugne, tak najednou začnou padat budovy do země a takové. Samozřejmě. No samozřejmě. Jsem se lekl, že mi se mi padla tree farma jednou. Co? The fuck? Pak jsem zjistil, Najednou v Minecraftu začala fungovat ta gravitace. gravitace. Začaly mi padat všechny stoumy, co jsem měl ve vzduchu. Že najednou byl podzim, opadalo všem stromům listí. To bylo brutální náhodou. To by bylo hodně šílené. No to teda. Je to šílené. Hotové šílenstvo. Hotové šílenstvo. Jak dneska ten Slovák v té zkušebně, jak nevěděl. Jo, no. Měl úplně tyho co, kogo? Gogo, jsi to ty. Ty Gogo, já jsem nevěděl, že hraješ na bicí. A měl tam to? Výbavu na bicí jenom? No a co jste mu asi nesli? Ne, to stojany, tak mohl mít třeba na kytary. Jo, sto... sto... Pán se vyzná. Jasné. Luke, ty s těma svýma vědomostma furt překvapuješ a překvapuješ. Ne, vždycky. Hej, Bertě, jak jste tady vykopal, tak tady bude stone? Na těch schodech? V té stěně? Na těch schodech, co? Tady. Jo, já bych tam dal stone. Okej. Nevím, co myslíš, dej tam, co chceš. To je jedno, už mi stejně došlo. Tak nejenom tam, ne? A Oh. ty schody jsou taky pěkně divné, ale nevadí. No, Jo, jsou. ještě mám dřevo, aha. Jo, a já jsem za kamerou už udělal tohle.
Frámy. Co jsi udělal? Frámy neboli framey. Frámy. Item frame. Říkám, že Luke fakt jede dneska. Asi určitě. Tak co chlapci, jak jste napsali matematiku? Hej. Žiši, ticho. Nevím, proč to vůbec vytahuješ. OK, úplně to určitě všechny zajímají, když vůbec netuší, o co jde. Ano, ano. Hej, megamitika nasralo. Ne, asi. Prostě, že úplně víš, co tam v té písemce jedeš, ne? A... Ježíš, držu. Hej, počkej, že... No, jsem se teda v půlce, to vidím ještě tak na půl hodiny. Děcka, tak za 5 minut si to vezmu, jo? Úplně co? Tak jo, v pohodě, jo, proč ne? Myslím si, že všichni ví, o čem mluvíme. Jo, určitě. Určitě všichni spali z matematiky. Spali jste někdy v matematice? Tak my jsme dneska psali. Že jo? Tak to bych vám neradil opakovat. Potom, protože potom se píše a jste ve spaní. Jo. Tak nějak na Bertě. Juhu, haha, mám frame ve frameu. Tak nic. Tak nic. Hej, vymyslel bych nějakou novou funkci pro Gravel, ty. Hej, no taky. Třeba, že by se z toho vypaloval ten, tamto. Víte, co myslím? Je, hrubě, dobře vy. Vypadá to úplně úžasně, abych pravdu řekl. Já vím. Ty, Berťo, ty jedeš. Tady kejvka, nebo to jsi vykopal? To jsem vykopal, tam byla všude hlína. A že bys tam třeba nechal? Ty máš jako tak hrozně rád, jo? Fakt tak. Pravdě, že mám tak hrozně nerád, tak jsem jich nenávidí, no. Lopatou. Taky čím jiným, že jo? Myslím si, že už vím, co dám sem. Co? První položka. Poležka? Můžu už tam hodit první? Ne, nebudeš tam dávat první položku. Ne, já už jim tam dal. Co mám dělat? Kliknu na to. Ne, jo, ne. Letající frame. Oho. Co děláš? Dej to tam. No, dej to tam. No proto. Na co to dáš tom? Ne, na to přijde další kobel. A jo, no. To je pravda. Epicky dlouhé. A třeba bys tady mohl rožnout občas. Protože tady není nic vidět. Sorry. Pojde. Tak je. Jinak máme další fanoušky na Facebooku? Ano. Jo, jeden. A... Hej, Luke, zastav se. Luke, no. Máš tam chybu. Já vím, nejdou mi otevřet ty horní. No, dejď. To nikdo neřeší, ale... No... Hej, na to vykopej. No však ne asi. Zdají se tam, hej, udělejte mi tady někdy crafting table, dobře, udělal jsem to sám. Takový forever alone crafting. Jo, jde to. Jo, jde to. Ne, asi nepůjde to. Hej. Už tady má. Víš co? Aby si na to líp viděl. Postav mi sem něco, dovolením. Děka. Blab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 l
Proč? Jinak je dost možné, že teda v blízké době budeme mít už vlastní intro k videím. Jo, Jo, určitě. ano. Jo, fakt. Teda, no berte, jak je na tom? No, ještě nezačala, A tak, tak, fajn. A kdo to bude editovat? Segr. Tady mám vždycky poslat jako video, ať mi tam hodí intro. Louky. Ježíš Maria, tak to snad zvládneš, ne? Mně se to nechce zbytečně editovat, to ti budu dělat v YouTube, v pohodě. Jako, vážně. Děláš si srandu. Přidat tam, hej, to je další, Lukas, seriously. To je další zbytečný render. Jak zbytečný? Já když tam přidám a potom to budu ještě muset zmenšit. Jakoby zrenderovat, aby to nemělo tak obrovskou velikost. Ej ty vole, jako jestli ti za těžko dělat intro, tak to snad to rovnou můžeš vykáknout. Ček, v YouTube to přidám vždycky. To je v pohodě, ček, normálně skládám videa v YouTube. OK. Hátka na YouTube. My mom's on YouTube. Ne, to nechceš. No to teda nechci. To ano. Že úplně, co má znamenat, jak tam nadáváš v tom videu? Co?
Já jsem nedával. Ne, asi. Jak mi tam nadáváš v tom videu? Co nadáváš, on ti nic neudělal. Ten chlapec. Ne, ten chlapec mi nadával do... Ano. Neřekni to. No však. Neřekni to. Ne, řekni to. Řekni to, a? Ne, neřekni to, anebo ne, řekni to. Tak jo. Že, polož to. Ne, ty to polož. Tak jo, ona mi to položila. Co? To asi snad je filmu. Aha, tak jo. Tam vláda poslouchala ty telefonáty a teďka v tom nějaký zamilovaní. Že, polož to. Ne, ty to polož. Tak jo. Ne, ona mi to položila. Já to už jako tady dávno, co jsem viděl, jsem tam je filmu. Taky no. Ale pamatuji si to. Mně se to spíš občas plete, jakože s normálním Simpsonama. Mně se říká úplně, cože tuhle scéna byla ve Simpsonových ve filmu? Okej. Okay. Spíš takové pocity mám. No. Cože? Jak cože? Jsem rozkopl kost, jakože rozkopl Gravel a teďka najednou z toho úplně vyletěl přes půlku té místnosti, co tady kopu. Však jo? To je ta nová vlastnost Gravelu, co jste chtěli. Aha, jakože má super schopnosti. Přesně tak. Že umím lítat. A teďka z něho padají, teďka, hej, ty jo. A teďka z něho nějak padají. Hodně těch flintů mi z toho padá. Flinta. Flinta mi z toho padla. Taky bych nechtěl. Jinčí bouchačka, ty jo. Gravel flinta. Flinta z Gravelu, to nechceš. Tak nějak, no. Berťas, co kdybys tady skopával, ať ten stone se mezi tím? Co chceš? Že je dobrý nápad. Že já to tady stejně nepotřebuju, víš, tohle vůbec. Třeba. Ježišmarja, to zvládneš. Ne, nezvládnu. Nedělej za Gorku. Ne, já budu radši dělat za Gorku, a když mi to skopeš. Haha. Cobblestone. A další cobblestone. A další, ne, to už není. Jak to? Ne, jsem tě kobl. Já myslím, že to začíná vypadat, ale frame, epicky. To je co tady? A k čemu? A proč? Haha. Kde máme ten kobl? Tady někde? Kobl. Točka. Chudina. Myslíš si tak, na co je tam ten gravel, tak někam se to dávat musí. Co? Jaký gravel? Kde? No, no, já jsem tam dal jak kdyby dvě truhly pro... No, dobré, v pohodě. Já ho tady taky přidám. Hej, proč se mi tady furt co si buguje? Mě tady lítá něco. Jo, to je epické. O, to už není tak epické. Prostě jsem dal frame na truhlu. Ale aby se do té truhly dostalo, tak musím někam jinam než klikat někam jinam než na ten frame. Hej, tady je úplně obří, tyjo, zdroj toho gravelu, úplně, wow, masivní. To se hodí, no. Úplně šílené. Ty jako, když se chci přesto dostat a kopat místnost, tak je to docela dost nepříjemné. No je, no. Prostě je to darebák, no. Je, no, už to můžeme skopat. Tohle jen 100. No a teďka nejvíc blbě, že jsem spal někam do jámy a mám u sebe jenom ten gravel, takže to zase budu muset po sebe dávat. Aspoň se ho zbavíš. No. Jenom, že on mi pak bude zasahovat do té místnosti. Takže v podstatě jsem taká samodestrukce. V podstatě. Jste úplně s ničím tím kopáním. Haló, bacha, tam je ta jama. No vidím, no. No to bylo všechno plné gravelu, no. Okay, máš no. Sebe glowstone? No, 17. 16 potřebuju. Na co? Tak mi ho hoď. A mám se ten jeden jako nechat, jo? Tak jo. Můžeš. Můžeš. Ještě tak zajdi, jestli potřebuješ natěžit další. No, jako... Potřebuju, spíš jako... Je potřeba, no. Spíš než bych potřeboval, tak je potřeba. Víš? Hej, mám to tady trošku zalagovat? Zalagovat? Že bych udělal cyklický obvod. Ne, to neuděláš. Zacyklený obvod. To je úplně jedno. Vodička je proof.
Že vodička stáje, je úplně začne blikat ta elektrika všude. Tak vodička je náš učitel fyziky. Nebo to nějak nepochopil. To nechcete. Ne, to nechcete. A tak jakože na tu matiku to bylo hrubé, když na mě. No, prostě dneska nám ve fyzice z ničeho nic řekl, že vy píšete z matiky, tož já bych vám něco mohl vysvětlit, to jako... Já to umím, ne, ty funkce, tak... Za matika, že ty funkce, tož to mě baví, to je také dobré, to je dobré, úplně bych chtěl balit, co? Zaspomínáte mu tu matiku. Tohle je trochu něco jiného, Luke, než řešit písemku, kterou všichni podělali a řešit vodičkové joky. No. Tak to je v podstatě úplně to stejné. Neštipu. Sorry, kobl. Kobl. Oh, man. Man. It hurt. Man. To je co? A k čemu? Ne, yeah, ne. The fuck? Že já chci projít přes to. Proč to nejde? Ten glowstone je nějaký zalogovaný. Přes to chceš zase procházet. No přes ten glowstone. Přes jaký glowstone? No tady vzadu. Hej, víš jak vždycky, když třeba na tebe spadne nějaká kostka a začne ti to zhrát, kdyby ubírat ti healthy, kdyby ti něco zasype. No, Grey. Tak kdyby se s pístama přihřel glowstonem, tak ti to nic neudělá. Ne asi, tak funguje. No, a nebo tak funguje glowstone, ten X-ray. X-ray. No však jo. No, chtěl zamachrovat, nevyšlo. No já jsem nechtěl zamachrovat, jenom chtěl říct. Ne, já jsem chtěl zamachrovat. A, tak jo. Ne, tak mi tam tak napadlo ve spojitosti toho, že tam Luke, co si se sekl do glowstone nebo co? Nesekl, já se chci proběhnout skrz ním. Aha, tak jo, no. No. Víc. Takový teleport z glowstone. Že a to mi zase připomnělo film Superhrdina, myslím. Že máme, taková jako se ředitel školy. Máme tady děti, které umí proskakovat z tmy. Máme tady děti, které si myslí, že umí proskakovat z mě, tak jaký borec tam rozběhne. Co? To neznám vůbec. Se na to podívej. To je epické. Tak já to znám. Luke? Poslední frame, no počkej, telefon, ale boj ne. Zase tvůj. Ne, mě nikdo nevolá. Já tu telefon nemám, takže... Ne? Volal teďka. A proč se ty truhly dávaly tak vysoko, Luke? 4? Proč ne? To se hodí. Je to epické. Protože teďka budeme muset kopat nový strop, že jo? No dyč. Cože? Kdyby to bylo 3 vysoké a 4, tak je to pěkně retardované. A tady ta chodba je točíš taky 4 vysoká, víš? Ha. Jsem tě to natřel. Ne, nenatřel. No to teda jo. No to teda ne. To teda jo, dívej, jak ti to natřu. Jde si. Ježíš, co děláš, ty tady bezdit, jo? Že kdybych tě viděl, tak ti to na to. Tak nějak, no. Přibližně. Nevíte někdo, když jsme začali natáčet? Mám takový pocit, že mám poslední 3 minuty. 2 už jenom. Jo, Luke? No. Nechceš tady tak trochu zavřít? Tebe táhne na záda, nebo co? Ne, já... Hej, co jsi to udělal s tím glowstonem? Rozkradl. Hej, ty jsi blbec, to vypadá úplně dementně. Čekaj, to potom vrátím, možná natěžím. A nebo tam dám 4 obsidiany, to bude vypadat hrubě. Bože můj. Vidíš, jaký jsem improver? Stačí rozgrifrovat a hned je nový nápad. Luke, tady bude náš grifr, aby jsme měli co nejvíc nápadů. Však jasné. Jak jsi pokročil s farmou, Tome? Já? Já si tady hraju teďka, no. No to je tak to. Nemáme obsidian, tak tam dám ten mramor. Fuj. To je fekus, co? No to teda. Hej, ten mramor je úplně hnusný. Hej, to, se... to je co? Co? Hej, proč to vyskládal čistou, ty jsi úplný metal. To je dřevěný portál, Tome? Ne, to je vstupní brána, na ní bude napsané Arbeits Max Dufrey. To je blbec. Jo, super, jako... Normálně bych si to dal třeba do firemního skladu. Však proč ne? Hej, děláte si perdel, na co nám bude tak obrovský sklad. Tak? Hej, neboj, to se časem zaplní. No. Třeba nám Luke začne dávat nějaký čas mimo kameru na tom... Tak jasně, jakmile bude třeba Ender Farma, tak půlka stěny budou jenom Ender Perly, že? Jasně. Však já s ním počítám. Já jsem v životě v Ender Farmu nedělal, tyjo. Já jo. Hej,
Je to docela na deal, no, ale pak No, je i v kreativu je to výsledek na deal. docela epický, No no. to teda. Brutální Expy úplně. brutální a že jo, teleporty díky očím se docela hodí. Hej, no, ty pytle, pohybovat si díky teleportu. To by bylo hodně psycho. Dobré. Ale říkám, jako suroviny a celkově je to, a je to docela nebezpečné, no. Tož, dá se jasně, to. No. Ty si hodíš písmo. No, tak jasně, no. Na peaceful je to spíš jenom na dlouho, než nebezpečně. A to jsem to říkám, to jsem to stavil v kreativu, ne? A taky brutální úplně. Hej, a tož to bude potřeba kotel těho, že jo, hal v bloku. Já jsem se ani nedíval, jako jak to funguje, takže v čem to spočívá zhruba tak? Prostě padají ti endermeni dolů, jsou zavření v takové ohrádce prostě a tím, jak tam padají, tak jim zůstává jenom jeden život a umlátí, že vlastně jedním hitem ruky. No, jo, asi, no jasně, klasa, no. A to jako, že postavíš nějakou obří jamu na tom, nebo... Ne, jamu, spíš takový tunel do vzduchu. To je prostě takový... tunel z halfbloku, aby se tam nespawnovali bytečně. Jako takový komín, víš co postavíš. No, mohl by to být takový celý komín, ale pro šetření bloků jsou tam halfbloky. A potom tam jsou ty, jak se to jmenuje, Bertes? Pistony. No to taky. Pistonama se zhazujou a ještě jsou tam ty stringy, jakoby detekce těch endermenů. To takže prostě když tam šlápne, takže jo to. No když se tam narodí, tak ho to hnedka zhodí prostě. On se nemá kde jinde spawnovat prostě. To je drsné. Ne, no. Se těším, až si to postavíme. Někdy v 70. Psíčko. díle. No, to bude takový 50. 60. díl. No, aspoň. Takže už se těšte, no. Ano, už natočíme trailer. K Enderman Farm. Ne. Že už proto máme hudbu. Ej, fakt tam pustím, co se teďka... Co? Tady se nějak nezastavila ta voda v... těch pistonech. Co? The fuck? Ty jsi to pokazil. Jsi pokazil? To ne, já to moje šauma. Berte, no, ty používáš šaumu? Tvoje šauma je hodně zabijácké. Používáš tak 3 krabičky denně, ne? No to. Hej, krabičky? Lahve. Je hlavně, že tady mám daný blok toho stonu, abych věděl, kde mám ten stone. A stejně ho hledám, tož jako. Chápete to? Oh my god. Hey, what the fuck? Co? Běž to spravit, Luke. Proč já? Už máme jenom 2 minuty. Jsi nejlepší. No to jo, ale... Děkujeme... Co? Děkujeme za... Ty spadl Minecraft? Že děkujeme... Ty spadl Minecraft a napsal... Já hraju a najednou. Děkujeme za vaši účast v programu beta testování aplikace služby Steam. Beta verze byla ukončena. Restartujte Steam pro návrat na aktuální verzi. Co? Zrušit. Děkuji. Děká. Hej, jestli tohle bylo beta testování, tak jim teda teď veřejně řeknu, že tam měli pěkně na protože jak tam neustále vyskakovaly nějaké aktualizace a pořádně se tam nedalo ní dostat, tak to bylo pěkně na co jsi říkal, Berťas? Já jsem polovinu věcí neslyšel. Já jsem slyšel všechno a krásně. No, tak, no to byl lidský lidé. Jak jsem říkal. Přesně tak. Nej, máš dost truhel, nebo mám udělat další? Ne, udělej ještě tak 128. Víc. 128, V podstatě 64 truhlama jsme nezaplnili ještě vůbec ten sklad. Ej, tak 256 truhel. Kolik máte teda těch truhel asi už teďka? Teď? No, teď máme zaplněné... 1, 2, 3, 4... Ne, já nemůžu počítat, 5. 6, 7, 8, 8 krát 4 je 32 krát 2 je 64. No teď jo, však jsem dělal 64 truhel, proč tak debilně počítám. No a je tady ještě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 krát 4 je 120 a 120 krát 2, no ještě 240 truhel, Brťas. Dobře, já jsem spočítal. Jsi spočítal? Hej, to momečko, pamatujete si na něho? Jo. To je mega staré. Nevím. My jsme dělali memečko, jak učitelka, že nám dala extra těžkou rovnici a že jsem vypočítala. Jo, a radar. Aha.
Jo, jak tam rada Ty zní. vypočítavá. Přesně to. Hej, by the way, Luke už si posílal nějaký díl našemu panu učitelovi z informatiky. Jo, však celý to seznam videí jsem poslal. Nás Tak. odbírá určitě. No však určitě, takže Mr. Michlík. zdravíme pana Michlíka. Zdravíme pana Michlíka. Guten Tag, Herr Michlík. Myslíš, že dělá Němčinu? Nevím, ale mi to dneska nějak baví, to je Němčina. No, dneska vůbec ne, Všiml no. jsem si, no. Od té doby, co mě I z jakého to mám dělat dřeva? Ua. Asi z toho jungle, že? Z Je toho na to. uak dřevo. Třeba. Uak dřevo. Kde je to dřevo tady? Aha, berte asi. Já jdu dělat truhlí, nechaj. No však, ale já potřebuji dřevo, chápeš? Nechaj. No, Berťas, mohl by ses potom zase někdy vyvrhnout do tree farmy. No super, potřebuji ještě jeden stack. Oh my god. Není Já to mám nápad, já tady v vypilovat? té obří místnosti udělám všechny torčky a pak se tady někdo vběhne a schválně, kolik zabije No, mobů. akorát, že už jsme na 31 minutě. A nic, tak to jdem ukončit. Jo? A uděláme Ať to v tom zase epickém skladu. nepřetahujeme zbytečně, víš co? Jo? Jo, uděláme konec ve vstupní bráně do tohohle skladu. OK. Já jsem sice zalezl do sklípku, No ale tak jdu pojď tam. pěkně zpátky, jo. Tak on tady stejně Luke ještě staví. Takže my se za kamerou asi vrhneme do dostavby toho skladu, protože to nemá cenu takhle stavět na kameru. To je to strašně nudné. A potom se ještě podíváme do Netheru, kde si natěžíme další glowstony. Ne, tam se podívá někdo jenom jeden z nás. No to je jedno. Asi. Určitě se ještě... Kde jste? určitě... Hej, ne, dáme se tady jako sochy, že tady budeme stát. Jo, dobře, tak jo. A já jsem tady tak krásně. A ještě se vrhneme na nějakou zase... Možná, kdybys nebyl zalezený v tom dřevě. Nějaký pokrok na Berte. farmě. Je v Ne? pohodě, v pohodě. A já se s vámi Nic. loučím pro tento 15. Ne, to je single player. Pro tento 11. multiplayer let's play. Můžete lajkovat, můžete komentovat, můžete odbírat, můžete sdílet, můžete všechno. Všechna práva vyhrazena a já se s vámi opravdu loučím. Takže Berťas. Já se s váma taky loučím a těším se u vás u dalšího dílu. U vás na vás teda. Teorie. Tož já bych se taky rozlučil, chlapi, ahoj. Ale tak my jsme Moraváci, jedna rodina a my se s vámi loučíme.